Umřel jsem v letech 0 až 2011. Ano. Ano. Umřel jsem v letech 500 až 2011. Jo. Ano. Umřel jsem v letech 1000 až... Umřel jsem v letech 2000 až 2011. Jo. Umřel jsem v posledních 5 letech. Ano. Umřel jsem letos. Jo. Bylo to letos? Bylo, jo. Bylo. Jo? Ano. Ano. Pravda. Tak na 80%. Byl jsem... Teď to zlatou, jsi Aziat. Byl jsem nějaký politik. No, No, víceméně. Jo, jako si. Zahrnul do 80%. politiky. V nějaký zemi jsem byl nějaká významná osoba. Ano. Ano. A Počkej. V zemi? v nějaký zemi, v nějaký zemi. Nějaký osoba. mluvíš říct, že ne, že jo? Víš, přesně v té zemi jako jak Já všichni počkej, znají. všem noce to jako, když je to takový nahraje, že ne, tak jako, Na to se ptal. jestli byl nějaký zemi. Významná osoba. Významná osoba. Tak jo, ne. Jako zkusuješ nějak Jako schod, že jsme se, že v nějaký zemi jsem měl jako nějakou velkou moc. Ne. No, Ne. to ne. Tak to teď to posral. To ne, to jsem posram. To je druhý nebo třetí? Druhý. Druhý. To je určitě třetí. No, to Druhý, ano, nechte povídat. Druhý, pojď. Umřel jsem v Asii. Ano. No. Ano. To je oblíbená Azie. Na potom neví vůbec nic. Ale to se umřel, jo. Ale, tak jak Ah. je ty? Já, jsi prdeli, viď? 94 miliardy, Petře, to můžeš vybrat. Bruce Lee. To jsi umřel dávno. Bruce Lee. Nedávno. Chuck Norris. Umřel jsem, Jo, dobrá, reklama. Další joke, to. umřel jsem v Číně. Ne. Ne, Chuck Norris. třetí ne. Kdo umřel v Číně? Já nevím vůbec.